kolik je startovný tam? V přepočtu to bylo 6000. Tampu vynecháme letos. I marihuana mi nedělá dobře jako na krk, že já prostě vždycky začnu kašlat. To musíš trénovat. I když prostě mě sdíleli, tak prostě jako neodpovídali. Tak s holkama v Praze, když si chceš psát, no. Vyběhl proti mně a prostě mi dal hlavičku. Jsi asi jedinej člověk, kdo byl Berix, ne? No, nevypadalo to jako, že tam jako někdo nějak o mě moc stojí nebo o nás. Takovou událost, co se dostala před lety na Stalinu. Píchnul jsem prostě do osího hnízda jako ze všech stran. Jenomže už tam ti policajti přijeli, tak už to čekli všechno, že jo.